Dobrý den, dámy a pánové, já moc děkuji za pozvání. Já se vážím téhleté příležitosti vysvětlit pacientům takový nejdůležitější poznatky, který nám zatím přinesl genetický výzkum na poli roztroušené sklerózy, protože je to téma jako hodně složité, hodně komplexní, ale některé konkrétní poznatky už si z něj můžeme odnést. Já jsem se při přípravě přednášky inspirovala takovými běžnými dotazy, které mi pacienti kladou během těch vyšetření, během těch našich konzultací, když třeba pacienti přijdou s tím, že mají nově diagnostikovanou roztroušenou sklerózu, tak je často zajímá, jestli je to vůbec dědičné, jestli jim to někdo předal a hlavně je zajímá, pokud mají děti nebo plánují děti, jaká šance je, že ty jejich děti budou mít taky tu RS-ku vlastně po nich, jestli hrozí, že jim ji předají. Taky pacienty často zajímá, jak vlastně roztroušená skleróza vzniká a jestli má nějaký genetický podklad. Taky se často ptají na to, jak těžká vůbec jejich roztroušená skleróza je a jestli třeba to dokážeme odhadnout na základě nějakých genetických parametrů. A co je zajímá naprosto zásadně je, jaký lék si mají vybrat. A když si vybírají svoje léky, tak by rádi měli nějaký genetický parametr, který by třeba předpověděl, jestli nějaký lék fungovat bude anebo nebude. A na některé z těch otázek genetika odpovědi má, na některé nemá, tak si to pojďme trochu projít. Tak, je to opravdu komplexní téma. Jenom pro představu, pro hrubou představu nebudu zabíhat do nějakých jako složitostí, ale genetickou informaci obsahuje každá naše buňka. Každá buňka v sobě má 46 párů chromozomů. Chromozom je to, co vidíte tady na tom obrázku, tohle. A ten chromozom je vlastně každý poskládaný, to je takový vlastně smotek takového jednoho dlouhého vlákna, což je ta dvoušroubovice DNA. To už je tohle. A každá ta dvoušroubovice DNA se skládá vlastně ze řady pyrimidových bazí, které vlastně existují, kterých existují 4 základní typy a podle toho, jak jsou to se skládány, tak podle toho potom si buňka přečte vlastně návod na sestavení jednotlivých proteinů. A to je to vlastně taková základní kuchařka, podle které si buňka staví všechny svoje stavební proteiny, enzymy k tomu, aby mohla zpracovávat další látky, enzymy, nebo aby mohla něco signalizovat. A ta DNA a těch genů a ty jednotlivé předpisy, ty jednotlivé recepty, které jsou v té kuchařce genetické zapsané, tak jim říkáme geny a máme jich asi 20 000. Je to ještě složitější, to ještě není celá ta komplexita, protože těch 20 000 genů jde vlastně číst z jedné i z druhé strany a pokaždé to dává nějaký jiný recept, pokaždé vám z toho vyjde něco jiného. A nebo si buňka umí z toho vzít třeba jenom nějaký kus a zase si poskládat nějaký speciální protein, který potřebuje. A když se vezme z toho genu nějaký jiný kus, nějakou jinou část toho receptu, tak zase poskládá něco úplně jiného. Takže je to docela komplexní téma a vyznat se v tom je něco, co se snaží vlastně velké týmy genetiků po celém světě. Důležitý poznatek, který vlastně už známe dlouho, je, že my nehledáme, je to jako hledání jehly v kupce sena, ale nehledáme jednu tu jehlu. My víme, že roztroušená skleróza není onemocnění dědičné v tom smyslu, že byste onemocněli, pokud máte nějakou jednu konkrétní mutaci a potom by záleželo čistě na tom, jestli ji předáte svému potomku dál nebo ne. Ale je to onemocnění, kterému říkáme polygenní. To znamená, je tam víc genů. Já tady pro srovnání ukážu rodokmen rodiny, která má CADASIL, což bylo onemocnění v tomhletom případě považované původně za roztroušenou sklerózu. A tady vidíte vlastně rodokmen té rodiny. Všichni ti členové té rodiny, kteří tam mají nějak jako začerněné to políčko, to svoje políčko, tak tu nemoc mají. Jo? A tohle je vlastně případ monogenně podmíněného onemocnění, kde opravdu je jeden gen, který se v té rodině předává a podle toho, jestli ho máte, onemocníte nebo neonemocníte. Takhle se roztroušená skleróza nedědí, to už víme. Vlastně jenom asi 15% našich pacientů má v rodině někoho dalšího, kdo má roztroušenou sklerózu a většina pacientů žádného příbuzného s RS-kou nemá vůbec. Obecné riziko v populaci, že dostanete roztroušenou sklerózu, se pohybuje někde kolem 0,5%. To je vaše celoživotní šance, že dostanete RS-ku, pokud nemáte v rodině nikoho dalšího, kdo roztroušenou sklerózu má. Na druhou stranu, pokud někoho v rodině máte a je to příbuzný takzvaně v první linii, to znamená, je to váš rodič, ale v praxi hlavně vaše dítě, buď rodič, dítě, anebo sourozenec, tak potom vaše riziko, že dostanete roztroušenou sklerózu, kdykoliv během života stoupá zhruba na 1%.
Pokud máte dvojvaječné dvojče, tak tady je předpoklad, že to dvojče s váma prošlo, bylo exponováno spoustou podobným faktorům prostředí jako vy během života, protože jste vyrůstali společně. A tak to vaše riziko je o něco větší, než když máte sourozence, který není dvojče, i když dvojvaječné, a je to někdy kolem 5%. A pokud máte svoje jednovaječné dvojče, to znamená svoji genetickou kopii, která má stejnou genetickou informaci jako vy, tak šance, že budete mít RS-ku, když ten váš sourozenec tu RS-ku má, je asi 25 až 30%. Ale není to 100%, takže tady nehraje roli jenom genetika, ale hrají tady roli i faktory prostředí. Některé z nich ovlivnit můžete, třeba to, jestli budete kouřit, nebo kolik budete kouřit a jestli přestanete. To všechno vaše riziko mění. Záleží taky na tom, jakou držíte dietu, kolik budete vážit, kolik přijmete soli, jak moc budete na sluníčku. To všechno můžete do nějaké míry ovlivnit. Jsou tam některé faktory, které neovlivníte, třeba v jaké zeměpisné šířce jste se narodili, jaké infekce jste chytili během života a s jakými různými třeba chemikáliemi jste se v životě setkali. No a když vezmeme všechny tyhle faktory dohromady, tak vlastně ta genetika je asi jenom třetina z toho, co rozhoduje o tom, jestli roztroušenou sklerózu dostanete nebo nedostanete. První vlastně gen, který byl spojen s vyšším rizikem vzniku roztroušené sklerózy, je gen, který se nachází v haplotypu HLA, což je vlastně skupina genů, které vlastně dělají takový ten váš genetický jako imunitní otisk, váš identifikátor pro imunitní systém, který imunitnímu systému ukazuje, podle kterého imunitní systém odlišuje svoji tkáň od cizích prvků. Tenhle ten gen vydává tak silný signál, že i když to není úplně jako jasný, že když většina lidí, kteří ho nesou, tak roztroušenou sklerózu nevyvine, ale zvyšuje riziko o tolik, že vlastně jsme odhalili tu jeho roli už na studiích, které zkoumaly jenom 200 rodin s roztroušenou sklerózou a podobný počet zdravých kontrol. Tenhle ten gen, pokud nesete jeho variantu HLA-DRB 1501, tak zvyšuje riziko, že dostanete roztroušenou sklerózu zhruba 3krát. Ale to je pořád jenom asi 1,5% celoživotního rizika. Jo? Na druhou stranu třeba infekční mononukleóza, to znamená faktor prostředí, pokud ji dostanete v dospělosti, zvyšuje riziko 32krát nebo 32krát. Takže pořád to není tak silný jako genetický faktor, aby úplně vysvětlil roztroušenou sklerózu. Ty ostatní varianty, a dneska už jich známe víc než 200, tak zvyšují vaše riziko většinou jenom o maličko, o několik málo procent. V některých kombinacích se navíc můžou vyrušit, v některých kombinacích se naopak posilují a v některých kombinacích můžou být i varianty genové, které jsou za jiných okolností rizikové, tak mohou být protektivní, pokud jsou správně namíchány s nějakou jinou variantou. Takže je to hodně složité. A díky tomu, že ty vlivy těch jednotlivých genetických variant jsou tak malé, třeba zvyšují riziko RSky jenom třeba o procento nebo o 0,5%, tak je potřeba opravdu velké množství pacientů a zdravých kontrol, aby jsme byli schopni ten jejich vliv odhalit a odlišit ho od nějakého náhodného vlivu, zrovna náhodně nazbíraného vzorku. To znamená, že vlastně vědci, aby získali vůbec dostatečný počet pacientů, tak se museli spojit a spojilo se celá řada center pro roztroušenou sklerózu a výzkumných institucí, tak aby dali dohromady 47 000 případů pacientů s roztroušenou sklerózou a porovnávali je se více než 60 000 kontrolami, aby vůbec byli schopni odlišit tyhle malé vlivy a poznat tyhle vzácnější genové varianty, které mají jenom malý vliv na riziko roztroušené sklerózy. My jsme moc rádi, že součástí tohoto projektu byli i pacienti našeho RS centra, bylo jich tam zařazeno něco přes 1000 a my moc děkujeme, protože nám vlastně vyjádřili obrovskou důvěru v tom, že nám svěřili ten svůj genetický materiál, což je vlastně pomalu ta nejdůvěrnější informace, kterou nám o sobě pacienti můžou vlastně dát.
Nicméně pořád jsme vlastně na začátku. My máme zatím zmapovaný genom a máme na něm vytipované některé jako značky, což jsou ty bodové mutace, těch 230 bodových mutací, které nám ukazují na ty rizikové oblasti toho genomu, které potom dál zkoumáme, aby jsme zjistili, jak přesně tu RS-ku vlastně vysvětlují. Další otázkou, kterou si genetici kladou, je vlastně, jestli existují genetické varianty, které ovlivňují to, jak roztroušená skleróza bude probíhat. Je docela zajímavé, že z těch dosavadních výsledků vychází to, že ty geny, které zvyšují vaše riziko, že RS-ku dostanete, jsou vlastně jiné než ty geny, které rozhodují o tom, jestli ta RS-ka bude jakoby mírná, anebo jestli to bude opravdu těžká, brzo invalidizující nemoc. Zatím se zdá, že zatímco ty geny, které zvyšují to riziko onemocnění, vůbec jenom to, že RS-ku mít budete, souvisí hlavně s genetickým systémem. To se, jestli váš imunitní systém bude autoagresivní, jestli bude dobře rozeznávat svoji vlastní tkáň od té tkáně, která je cizí. Takže to jsou většinou geny, které nějak souvisí s imunitními funkcemi. Na druhou stranu, ty geny, které se ukazují, že by mohly hrát roli v tíži toho onemocnění, tak to jsou spíš geny, které nějak souvisí s vaší odolností vůči oxidativnímu stresu. Nebo třeba s hustotou neuronů, s kvalitou vašeho myelínu. Takže asi souvisí s vaší kapacitou, s vaší nervou, asi souvisí spíš jako s rezervou vašeho nervového systému a s tím, jak dokážete odolávat zánětu. Takže jsou to vlastně úplně jiné značky, než které máme a zatím byl identifikován spolehlivě jeden gen. Pokud si nesete v jeho špatné jakoby varianty od obou rodičů, tak to zvyšuje vaší pravděpodobnost ztráty chůze, přibližuje ztrátu chůze asi o 4 roky. Takže ten efekt je poměrně významný. Na druhou stranu, a zatím to ani zdaleka nevysvětluje celou tu variabilitu v tíži onemocnění, kterou pozorujeme v klinické praxi. No a další důležitá otázka, na kterou už jsme se zkusili s kolegy z Austrálie i v našem centru trochu podívat, je, jestli dokážeme najít nějaké genové varianty, které by nám předpověděly, jaký lék našim pacientům bude zabírat. A že naším snem by bylo mít nějakou sadu genetických testů, které bychom mohli udělat, když pacient přijde a na základě výsledků mu vybrat lék, který mu nejlépe sedne a na který mu bude dobře zabírat. Sice se zdálo nějakou dobu, že nějaký signál máme, ale nakonec to nevyšlo a bohužel v současné době jsme na tom tak, že zatím nemůžeme říct, že by nějaký gen opravdu předpovídal odpověď nebo nějaká genová varianta předpovídala odpověď na nějaký konkrétní lék, který v praxi používáme. Já jsem chtěla ještě zmínit jednu zajímavou studii, a to je studie, která vyšla v Nature v loňském roce. Když se totiž ptáme na to, kde se roztroušená skleróza bere, tak pozorujeme v praxi už dlouho takový zajímavý zeměpisný gradient. A máme vlastně RS-ku asociovanou hlavně se skandinávskými zeměmi, kde je vlastně výskyt nejvyšší. V loňském roce se vlastně archeologové společně s genetiky a neuroimunology podívali na to, kde se vlastně vzaly všechny ty mutace, které zvyšují riziko roztroušené sklerózy. A kdo nám je vlastně předal. A vypadá to, že tyhle ty mutace se začínaly objevovat u takzvaných stepních pastevců, což byla populace, která žila zhruba před 5000 lety někde v oblasti mezi Bulharskem a Kazachstánem. A je to velmi zajímavá populace z takového jako historického hlediska. Že oni měli velké štěstí v tom, že jim se podařilo domestikovat koně jako prvním lidem na světě a díky tomu získali obrovskou technologickou převahu nad všemi ostatními okolními populacemi. A povedlo se jim vlastně naprosto rozšířit vlastně krutým a bezohledným způsobem svůj genom po celé Evropě, což udělali vlastně tak, že oni vynalezli jednak lučištníky na koních, vozatajské vozíky a vůbec vlastně ozbrojenou jízdu. A díky tomu vyvraždili mužskou populaci všude, kam se dostali, znásilnili ženy a svůj genom rozšířili všude. A vlastně vidíme, že tam, kam se dostali a kde vlastně zůstali, kde vlastně ti jejich potomci tvoří třeba až polovinu populace, tak to jsou ty místa, kde je vlastně výskyt roztroušené sklerózy dneska pořád nejvyšší. A to znamená severní Evropa, ale i některé části třeba Skotska nebo Faerské ostrovy, Island a podobně. Tak, tadyhle vlastně vidíte výskyt RSky a na druhé straně to příbuzenství, ten poměr těch potomků těch stepních pastevců v současné Evropě. Takže to nám zároveň i archeologie nám dneska už teda společně s genetikou dává částečně odpověď na to, kde se vlastně roztroušená skleróza vzala.
Tak, já vám moc děkuju za pozornost. Já budu otevřená i nějakým dotazům, samozřejmě, pokud máte. A na závěr bych chtěla vlastně ještě jednou poděkovat hlavně našim pacientům za to, že nám svěřili tu důvěru, dali nám ten svůj genetický materiál, který můžeme zkoumat a ze kterého jsou už některé zajímavé výsledky. Svěřili nám i ta svoje klinická data, aby jsme vlastně tu genetiku mohli dobře korelovat s tím, jak ta roztroušená skleróza u našich pacientů probíhá. A děkuju za pozornost.